nahoře. Já teď prdel nevím. Trefil, vole, nemusím zabít, vole. Nechci vzít si kalacha. Můžu sem, ne? Cože? Vlastně. Já totiž neslyším, ale takhle zvuky ve hře, vole. Jakože komunikaci. Takže to mám. Myslím, že to měl tomu hlavu. Ty na začátku ten ace, vole. Co? Ten ace, co jsem si na začátku nepobavil, vole. A potěšil.